Čau, já jsem Honza Hierovský a my jsme v Mnichovicích a jsme tady proto, protože tady budeme prodávat pozemek, který má naprosto fantastický výhled a jeden takovýhle výhled je tady za náma. Je vidět. No a my vás teď vezmeme okolo Mnichovic a podíváme se i do centra, abyste viděli, jak to vypadá na náměstí a co je tady zajímavého. Jdeme na to. Mnichovice mě uchvátili, protože je to vlastně svým charakterem takový vlastně horský městečko. Jsou tady naprosto příkrý bočí a ten horský charakter má prostě určitý svoje kouzlo. Kde to vypadá nad Mnichovicema? Je tady naprostý soukromí a do Prahy je to kousek. Překvapení je sníh samozřejmě, to už tady skoro nikde není. No hele, ale překvapení sníh a překvapení... Výhled. No a teď, když se podíváte na Honzův zátylek, tak za ním se nachází les. Pod tím lesem je právě pozemek, který prodáváme. Tady můžete vidět na www.mnichovickevýhledy.cz. Řekl jsem to dobře? Řekl to úplně skvěle. Řekl to dobře. Zatímco na druhou stranu směrem ke kopci jsou zase další chatičky. No, ale tady jsou opravdické, teď budou opravdické výhledy. Hele. Ještě pár kroků a jsme tam. To je toto. Ahoj, máme tady update po 4 dnech. Trochu se nám změnila situace, takže zbytek videa budeme mít respirátory na sobě a budeme se snažit být co nejdál od sebe, pokud možno odděleně, takže Honza je teď za kamerou. Já jsem tady, nacházíme se nad Mnichovicemi, udělali jsme okruh vlastně okolo zahrádek a teď tady stojíme nahoře nad schodištěm do Mnichovic a je tady krásný dětský hřiště i s posilováním pro dospělí. Jsme v ulici Vilová. Je to ulice, nicméně zároveň je to velký krpál dolů. Je tady spousta schodišťových stupňů. A Vilová ulice se to jmenuje proto, protože kolem nás jsou krásný prvorepublikový vily, který si tady stavili Pražáci, který jezdili sem na víkendy a na rekreaci. Se podívejte, jak to Honza šel v zimě v barefootech. Ukaž, co máš na nohou. Kvalitní traktory, značky Barefoot. Super. Hele, kvalitní plotny bych to nazval. Hele, ale slunce v zádech, nemůže se ti nic stát. Přesně tak. Já ti dole zahrabu potom, jo? No a je to jedno z míst, kde jsou krásné výhledy na Mnichovice. Sice máme dneska opar, ale to vůbec nevadí. Ten krásný výhled máme na kopci, si můžete užít. Takže opravdu žití v Mnichovicích je o výhledech, užívání si přírody kolem a půjdeme se podívat do města. Z Mnichovického nádraží se dostanete za 40 minut do Prahy. Mimo jiné autem je to 30 minut. Tento nádraží bylo vyhodnoceno jako jedno z nejkrásnějších nádraží v České republice. Kdo by si nechtěl dát před odjezdem vlaku krajáč Majka, co? Jasně. Kdo by si myslel, že když se postaví vlaková trať a v každém větším městě bude otevřeno nádraží, tak to tak nebylo v případě Mnichovic, protože celých 17 let tady nádraží nebylo. Místní starosta musel získat 27 podpisů z okolních obcí, aby tuto žádost mohl poslat na ředitelství drah, a ti se poté usnesli, že tady konečně zřídí zastávku Mnichovice zastávka a navíc Mnichovice museli přispívat každý rok na osvětlení a na úklid. Pustý. No, cesta od nádraží je malebná, teda musím říct. Tady výhled až na kostel, na náměstí. I na Honzu byl výhled tady. No, já se tady zrovna koukám, že jsou naprosto neuvěřitelný serpentíny. Jo. Jak někde v Monte Carlo. A tady je můj oblíbený dům,
To je domovní znamení par excellence. Domeček u dvou pejsků, dvou beaglů. A tady domeček u jednoho spoilera. Teď jsme tady uprostřed náměstí v Mnichovicích. A náměstí je tady centrum všeho. Největší ozdobou je tady ten kostel. Tak je tady pozůstatek minulých dob. Tenhle ten úžasný obchodní dům Mnichovka. No ale potraviny furt fungují, tak to si myslím, že je OK. No a město Mnichovice samozřejmě jde s dobou, takže tamhle naproti máme biopotraviny. To je za tím morovým sloupem. A nahoře tam je modrý krámek a tam je zase ekodrogerie. Celý to náměstí je krásně dlážděný, ale když se člověk podívá na archivní snímky, tak tady všude byla jenom hlína po dlouhou historii. A dokonce donedávna tady byly lípy, který sázel, nebo pomáhal sázet Antonín Dvořák, ale ty lípy letos museli jít pryč, protože už nebyly úplně zdraví. Tak jsou tady zasázeny nový lípy. No a půjdeme se podívat nahoru ke kostelu. Stojíme právě před kostelem Narození Panny Marie na náměstí Mnichovicích. Ten kostel je dominanta celého náměstí a je to nejvyšší budova prý v Mnichovicích, díky čemuž do něj několikrát uhodil blesk a ten kostel kompletně vyhořel. Naštěstí se ho teda povedlo vždycky takhle krásně opravit a zrekonstruovat. Kolem toho kostela je krásná fortifikační zeď, postavená, zachovalá. A je tady jedna legenda, která se váže ke slunečním hodinám, kdy město, když ještě nemělo na mechanické, si nechalo ten kostel namalovat právě ten ty sluneční a od té doby stačí, aby zasvítilo slunce a všichni vědí, kolik je hodin. Právě se nacházíme u šibeničního vrchu. Je to známý sportovní místo v širokém okolí a za náma se nachází ten největší srub v celé střední Evropě. No, kdyby vás zajímalo, co tady všechno je, protože to je poměrně velký sportovní areál, tak tady máte sportovní halu, tenis, squash, bowling, hotel, bungalovy na ubytování, dětské hřiště, tenis. A v zimě tady máte ski parking, kežarskou boudu, pokladnu. A co se mně líbí, je tady malý vlek a minipark Mikeš, sjezdovka Bobeš a sjezdovka a funpark Pašík. Ještě tady je vidět trošku sjezdovek. Já bych se podíval blíž, jestli je to sníh vůbec. Jestli to třeba není cukr nebo polystyrén. Teďka jdeme ke zvoničce. Tady píšou, že zvonička se nacházela na místě bývalých podzemních chodeb. A zajímavý je taky, že vlastně ten svatý Prokop zemřel roku 1053, ale svatořečen byl až o 200 let později. Takže jak to tady trvalo s nádražím, tak to tady trvá i s tím svatořečením. Já jsem čekal, jak ta pointa dopadne, a dobrá. Já tak je nadřepíka, jo. To je blbý, co? A objevili jsme se na dalším kouzelným místě. Nacházíme se na louce pod vesničkou Klokočná. To tady krásný výhledy a tam za náma jsou Mnichovice. A když si uděláte z nich výlet, takovou delší procházku, tak se dostanete až sem. Moc děkujeme, že jste se s námi vydali na procházku Mnichovicemi a okolím. Pokud byste se rádi podívali na pozemek, který tady prodáváme, navštivte webovou stránku www.mnichovickévýhledy.cz. Mějte se krásně. Zdraví vás Honza Mizler a Honza Hejrovský. Čau.